Dámy a pánové, vítejte zpátky u Horizon Zero Dawn. Mám tady pro vás pátou epizodu a všem bych vás chtěl poděkovat za strašně velkou podporu. No, v minulé epizodě jsme to tady, no já jsem to tady nějak lehce posral. Tady je takový větší robot někde, ale já bych se na něho dneska, dámy a pánové, vykašlal, protože jsem si všiml, že tady je nějaký tolnek nebo něco takovýho. Počkat. Tady tohle z toho pána, myslím, velkého. Ono ve své podstatě, jestli si pamatujete ve Far Cry 4, že jsme tam lozili po nějakých věžích a otvírali jsme si vlastně mapu, tak ten tolnek by měl vlastně fungovat na ten stejný princip. Já bych se tady do něho pustil, budeme to tady vyzkoušet, já budu doufat, že nás tady nikdo nenapadne, protože tady někde chodí takový velký robot. A já bych docela na něho nerad narazil, protože v minulém díle jsem se ho teda snažil zabít, to jste sami viděli, ale nějak se mi to nepodařilo. Jo, tam má kamarády nějaké. Kde je ten tolnek? Žijím správně k němu. Nebo to dělá takový zvuk, ten tolnek? No, kde je ten tolnek? On je tady někde na druhé straně, dámy a pánové. Kde seš, ty parchante? Ale. Tak, tady jsme panačka vyřídili. Tady máme hoši toho tolneka. Tak se tedy půjdeme na něho pustit. Wow. Tak. Okay. Super, vylez na něho, Aloy. Ty vole. Hoši. Já to vidím, dámy a pánové, že tady normálně z něho spadnu. Tak. A jak mám na něho vyskočit? Jo, tady ještě. Tak. Dámy a pánové, můžeme se podívat po okolí. Vážně úžasné, nádherné, ale my se tady půjdeme ho pustit. Tak, a jak si ho slezeme dolů, ale? Já vůbec nevím, dámy a pánové, jak si ho mám slez dolů, jako to je trošičku problém. Jo, aha. Takže, dámy a pánové, teďka jsme hackli toho tolneka. Takže všichni vlastně nepřátelé by měli být trošku na chvilku in, nebo jakože měli by být vypnutí. Já bych docela rád našel tam toho velkého parchanta. I když asi... Skrý si je rozdělíme potom, podíváme se na questy a my máme... Tady tenhle quest bychom měli udělat. Tolneka jsme tedy... rozjebali, tady máme nějaké informace, to já se ale podívám potom sám, ať vás tím nezatěžuju. Ale já bych chtěl tu mapu, jako mapu. Takže my to máme, ty vole, my to máme celé proběhnout zpátky, no tak to není teda moc jako dobrý. Tak, jak vidíte, dámy a pánové, otevřeli jsme si díky Tolnekovi kompletně celou mapu. Já jsem tady zapomněl potom na nějaké úkoly, takže ty bychom si udělali někdy v nějakém příštím díle. A jdeme tedy po hlavní smyčce úkolů. Tečka, jak se to přibližuje? Ne, já potřebuju zpátky, vy... Ne, dobré, nepotřebuju zpátky. Takže ono je to tady někde. Trošičku si zaběhneme. Ale to jako bohužel, že jo. Tak, kam nás to tedy odkazuje? Já bych si to tady ještě uložil. Kdyby nás náhodou... Jo, vidíte tam toho velkého pána? Tam s tím pánem bych docela nerad něco měl, pokud je. Jo, takže na něho...
Ty vole, on má level 15. Hostile Machine se to jmenuje, ten zmrt. I když, já nevím, ty vole, sejmeme ho, nesejmeme ho? Jo, ono jich je tam, ne, není jich tam více, já jsem si už myslel, že jich je tam více. Nic, zkusíme to proběhnout. Ty vole. Dámy a pánové, máme pruser. Jo. Ej, utíkaj! Utíkaj, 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 nebudeme se tady s nima mlátit. Ty vole, dámy a pánové, tak teď jsem nedoufal v to, že to přežijeme. Mlátil jsem úplně hlava nehlava, ale tak to jsem, to je u mě normální. Asi jsme ho mohli tedy cheatnout, jak jsem si všiml, že jsme mu to mohli narvat do prdele. Takže to teda zkusíme příště mu něco takového narvat do řiti. Tak, tady máme nějakého koníka, blablabla, bla, bla, to nás nezajímá. A tady máme prase, já teďka vůbec netuším. Ale zkusíme si je hacknout tady. Tak, pojď, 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 pojď. Tak, dámy a pánové, máme koně. Já bych docela rád s ním utíkal. Pojď, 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 pojď. Jo, už víme jak na to, super. Takže jsme si ušetřili trošičku cestu, ty jo, aj zle vole, na koho útočíš? Wow, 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 utíkej, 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 pomalu, ale. Takže jsme ho zabili. Tak. O, máme level 9. Tak, a tady nám kluci utíkají. Tak, trošičku se oživíme, protože jsem to trošku posral lehoučce. A sbíráme nějaké ty věci. Tak hudba akční, jak kdyby tady ještě někdo nás mohl zaútočit. Utíkaj, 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 já nemám čas, co se tady děje. Tak, ale my jsme běželi úplně špatnou cestou, že jo, samozřejmě. Tak jo. My máme běžet tamhle někam nahoru. Já si myslím, že za náma zase někdo utíká, ale já to tady kašlu, nebudu tady s ním ani chvilinku. Tak. Tady jsou tedy nějaké ty stopy, co jsme měli zjistit. A vypadá, že tady byla hodně velká bitka. Tak. Oni nás kluci hledají. Takže, že by to byl ten robot, co jsem s ním minulý, nebo před minulým díle měl takový trošku větší problémek, vypadá, že asi jo. Krve tu je jak z vola. No. Počkat.
Lenora managed to take down a corruptor, but not before the killers used it to send the other machines against them. Takže jsme měli zjistit, jako asi co se stalo nebo nestalo. Bohužel, já vůbec jo, máme jít zas. Ale co pak to tady máme za kolegu? Čau kolego, máš nějaké věci pro mě? Brave, let us speak. Co je? The dead and wounded all cleared away. Are there no more braves or healers here? Just me. You're hurt. What happened? I didn't. It's madness out there. War Chief Sona sent me back to report. I'm no good to her like this. Varl told me that the War Chief tracked the killers. Did she find them? We followed their trail, but again and again they sent corrupted machines to attack us. My wounds started to slow me down, so the War Chief sent me back to let others know she hasn't given up the fight. So, you were here when the war party was ambushed? I was. I thought after the proving there could be no darker day, but I was wrong. The War Chief was delayed gathering the rear guard. Eager for revenge, the braves in the lead fell into the trap. Dozens lost in minutes. If Sona hadn't arrived and rallied us, no one would have survived. Varl sent me to look for Sona. Do you know where she is now? All I can tell you is where we parted. Near the metal tower, southeast of the ruins at Devil's Thirst. Look to the rise behind it with a lone boulder. I'll head for the Embrace and report what I know to Varl and the others. May All-Mother lend you strength. You'll need it, going alone. Wow, takže máme nějaký nový úkol. Go to Sona, máme lokalizovat nějakou Sonu nebo někoho, nevím, kdo to vůbec je. A je to až někde tady, ty vole, v téhle prdeli. A tam jsou zrovna takový ti kamarádi, které já zrovna nemusím, ti dva. No nic, tak jdeme tam, nebudeme to teda zdržovat. A vrátíme se do toho města. O, pojď, utíkej, utíkej, utíkej. Myslím, že tady v téhle hře jde prej ochočit pět zvířat, nebo jako pět tady těchto robotů a zbytek můžeme asi jako použít na nějaké... Wow, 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 utíkej, utíkej, utíkej. Kecáš Destiny, vole, sračky a už máš za prdeli, kámoče. Ty pičo. Seru na tebe, vole. Seru na tebe, kamaráde. Nechám tě tam umřít. Protože mi za to nestojíš. Takže, dámy a pánové, útěk se mi nějak nepodařil, protože tady pán, když do vás narazí, tak vás vymrští, vole, 3 kilometry dál, vole, od vašeho oře. Do mého robotického oře, takzvaně. Tak, ale my máme jít tady někam tady nahoru. Já bych si docela rád chytil toho oře znova, ale... Já si myslím, že se na to asi můžeme vykašlat z vysoka. Máme vyskákat tam někam nahoru. Tak já to zkusím teda, jestli... Jo, půjde to úplně v pořádku, takže to je super. Tak. To je krocan, vole? Jo, je to krocan, eh. Takže, a tady něco máme zjistit. Investigation the area. Máme opustit tuhle arénu nebo... Máme zjistit asi, co se tady stalo, takže... Tady byl někdo asi zraněný, počítám. Určitě, určitě. Dressings for wounds. The runner wasn't the only one who got hurt. Might be a blood trail I could follow. I should try my focus. Jo, takže... Jo, to se dá nějak...
Desolate Attack, jo počkat. Desolate Attack. Aha, takže tady vlastně, dámy a pánové, vidíme, kdo jako tady běžel po cestě asi. Hop, a potřebuju tady kytičku. Takže, jenom zkoukneme to tady pořádně, ano, máme běžet tam tímhle směrem. Jako na to, že ten dotyčný byl zraněný, tak jako docela... Rychle se dostal pryč, teda doufám, že jdu správně. Tady se nějak válel někde asi. Ojej, zase skákání, ojej, Destiny, ty máš zase problém, vole. Wow, no, tak málem jsem zase skočil úplně někam do prdele. Tam je někdo, koho asi nepotřebujeme zrovna potkat. Spoutíkáme. Hop, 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 hop. Tak. A jo, asi tady nahoru, že jo, samozřejmě. Takže tady někde nám ten dotyčný, koho hledáme, skončil. Jo, a tam někoho zabili. Nic, ale my si to tady projdeme, protože já nemám teda moc životu. Tak něco nazbíráme, nějaké ty medicínky, nějakou tu medicínku, no. You're lucky I happened by. One heartbeat more, and that sawtooth would have torn you apart. Half a heartbeat more, and I would have killed it myself. So you're War Chief Sona? Varl asked me to find you. Has he held the gate? He has, bravely. I saw him kill a corrupted machine himself. But he worries for you. Our tribe needs strength, not sentiment. I've tracked some of the killers who struck the Proving. I crave vengeance. Do you? You have no idea. Show me then. Lend me your strength. Follow. Takže dámy a pánové, našli jsme Sonu. The killers are just across this ridge. A dala nám nějaký úkol nebo s něčím chcou pomoct. The sin of the ancients is buried in that soil. Takže jdeme teda za ní a uvidíme, co nám dá za úkol. Já si ale mezi tím nazbíráme tady nějaké věci, protože to budeme potřebovat. A můžeme si to tady uložit, takže já si to uložím. Judoby jeneme za chvíli, jako jo, ona zase tak rychle určitě nebude. No, dokonce na nás čeká, vole, takže pohoda. Tak. No já už za tebou jdu, prosím tě, jako já se nezblázním z tebe, vole. Já potřebuji tady nějaké životy, vole. Je tam totiž najebali trošku kluci vzadu, víš, jako a mám takový menší problém. A kam nás to vedeš, ty vole? Uhni. Send braves into hiding in the trees below. On my signal, they'll attack. The enemy and their demonic machines outnumber us, but we will have fury on our side. We could have more than that. Explain. That's Blaze. What we used to burn, they used to blast. It's how they dug out this pit. So we put fire to it and then... Boom. Then let us begin. Whoa, wait. Let's not rush.
Give me some time to make an approach. If I end up alerting them, open fire. All right. Let's see what you can do. Takže dámy a pánové, já cítím hodně veliký, ale hodně veliký průser. Počkej, já si tady tohle chci vzít jako. Mohli bychom si asi rychle rozdělit nějak teda ty skilly, protože tam bude hodně něco jako brutálního. No jasně, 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 to aby si nás nevšimli. Já bych chtěl někde nějaké životy nebo něco takového jako navíc, protože by se nám to docela šiklo. Jo, takže ona to dokonce... to se nám hodí. A máme ještě dva body, takže... jako stoprocentně, dámy a pánové, netuším do čeho toho jednu, protože počkat, to už vlastně máme. Ale tady máme, jakože můžeme mít nějaké těžké zbraně. A tady, že budeme nepozorovaní, takže... pro ty roboty, OK, ale jak to... Dobře, dáme si to pro ty roboty. Koukneme do inventáře, tady máme nějaké nové modifikace a nějaké nové věci, co jsme nazbírali. Crafting, můžeme si něco vycraftit? Asi ne. A questy, vlastně to je jasný, že jo. Jak vlastně vidíte, to jsme se s těma, s tím Grazerem setkali a potom s tím Skriperem. To jsou taky, ta jsou taky takový nepříjemní kluci, ale dají se zabít, v pohodě. No nic, jak já se dostanu dolů, ty vole, aby nám jako nic neudělali. Dá se tam nějak dostat, aniž by si nás všimli? Jo, tak dámy a pánové, já myslím, že tady bude hodně velký průser, protože já bych se docela rád nepozorovaně dostal zaprvé dolů. Ale tam jich chodí jak na srany, no nic, zkusíme to, uvidíme, jako když tak si to zapakuju ještě jednou, jo. Tak, aspoň si tady nazbíráme nějaké věci. Tak. Jaké ty kytičky, ať máme nějaký ten život navíc. A už můžeme mít jakože na dvakrát život? Asi jo. Tak. What the Takže, dámy a pánové, dostali jsme trofej, že jsme zabili 10 robotů, potichu, ale teďka... máme takový menší problém, protože si toho všimli. Kolik vás tady ještě hoší okolo je? Tak, naštěstí si nás stejně nevšimli, ale bylo to o fous. Tam ten čumí. Já vůbec netuším, jestli ty vole jako šípem ho jednout. Aha, dobré, ona spadl dolů, idiot. Takže jejich tady je nasraných, tam nás jeden pán hledá vzadu. Já si myslím, že bychom se to mohli pokusit udělat potichu, ale... mám takové divné tušení, že se nám to nepodaří, protože je tady kurva jak naprcaných.
Možná jako já nevím, jestli oni jsou slepí nebo nejsou. Dívejte se, dívejte se. A je. Máme průser. Pojď se schovat. Takže pár jsme jich zabili, aniž by nás někdo viděl, ale tam ten pán vzadu nás vidí. A tam nějaký idiot nás nahání. Takže vezmeme to trošičku zadem. A uvidíme, jestli by to šlo ještě udělat trošku potichu. Protože si myslím, že to je nejlepší způsob teďka. Jo. Já se omlouvám, že tohle to bude tak trošičku zdlouhavý, ale když to udělám rychle, tak jsem 100% mrtvej. Já bych potřeboval toho robota, přesně tam toho, dostat sem, vykraftíme si nějaké ty věci. Škat, a tady můžeme taky něco. Takže máme plný inventář. No, jak se guprdele házeli? Pojď sem, kámo. Got something. O kurva. Já to vidím, dámy a pánové, na hodně velký průser. A je to v prdeli. Škat. Tak. Oni nás, dámy a pánové, teďka asi hledají. Se potřeba to lehce oživit. Mhm. Tak, bohužel potichu to už nebude. Já tě jednu do hlavy. Tak, panáček nám uhořel. A teď tady máme problém s tím robotem. Super, takže jsme ho taky zabili. Oh, tak tohle to bylo teda hodně velké štígro, ale ještě tady někoho máme. Tak, panáček je mrtev. Super, mohli jsme to tady udělat trošku brutálnějším způsobem, ale tady tímhle to bylo teda si myslím trošičku lepší. Tak povídej.
If I have to chase their filthy shadows from here to Spear's Reach, I will. You're hurt. Losing blood. My health is not your concern. No one doubts your determination, but you need rest. She's right, Warchief. Give your wounds time to close. Varl, what are you doing here? I ordered you to hold that gate with your life. And so I did, until the runner you sent returned with news of his encounter with Aloy and your location. I left the gate well guarded. My place is here, with you, with our vengeance. Am I not owed that? Maybe I should have a look around. See if I can figure out where the rest of the killers are. Do as you wish. Everyone else does. Mother. Takže, dámy a pánové, udělali jsme jeden z trošku z hlavnějších úkolů. Projdeme si to tady a nějaké ty zásoby nabereme, protože jsme to docela dost vystříleli. Tak teďka netuším, co máme dělat, já se ještě rychle podívám, uděláme si ještě jeden úkol, ale tady je toho dost na pozbírání, takže to všechno samozřejmě vyzbíráme. Tak. To je nějaká ptákovina, to nás tedy nezajímá. Jinak jsme tedy asi jako měli osvobodit, nevím, to jsou nějaké ruiny, nebo tady se něco těžilo. No tady jsou nějací velcí roboti, dámy a pánové, podíváme se tady na nějakého robota. WTF, co to je za robota, vole? Počkej, stává, já můžu dostat, to je úplně v prdeli. Jo, vidíte? To je nějaký jo, to jsou ti skákací roboti, vole, to je takový ten velký zmrt, vole. Takový kamarád na večer. Tak, ale my tu máme tedy něco udělat. Tak se podíváme, co. A kde to je, jako? Kde ten úkol máme? To mám nakopat do prdele, nebo co? S tebou mluvit nemám, takže... Bude to tady někde dole, anebo je to někde nahoře. A nebo je to někde v nějaké děuře. 10 metrů, vole. 10 metrů od nás. Ty chceš pokecat ještě? Nechceš, vole? Tak jako já netuším, co mám teďka dělat. Alebo že bychom měli jít nahoru. To je někde dole prostě. No jasné, že to je dole, vole. Tak jsem idiot. Alebo je to někde pod náma a my musíme najít chod dovnitř. Takže ještě další taková možnost si myslím. Nebo já nevím, jako co tu máme, no něco tam máme hledat, dámy a panové, takže to jdeme najít, protože bez toho se nikam jinak samozřejmě nehneme. Takže tady asi nic jako tak, už asi nemáme. If I can't find something, jo, já ti rozumím jako Aloy, ale já jsem totálně úplně v piči, protože vůbec netuším, kam mám jít a jako trošičku mě to vadí. Nic, tady si pozbíráme ty věci. Když už jsme tady nahoře. Vždycky se něco hodí. Tady má nějakou novou zbraň, nějakou elektrickou vůle. To je na nějaký sniper nebo něco. Jasně, pičo. Však ty seš kokot, vole. Nebo... Jo, dámy a pánové, já jsem totální idiot. My tady máme totiž... Asi najít nějaké stopy, nebo oni hledají nějaký stopy. Takže... Někam se musíme dostat. A je to 11 metrů od nás. Nebo 8 dokonce. Takže dámy a pánové, asi jsme to našli. Commanders, over the past month, accidental blaze explosions have killed a dozen men.
Here in the Ring of Metal, I've taken the precaution of placing our entire stockpile in a covered shelter, safe from stray sparks and lightning. And I've posted guards to control access. I urge you to take similar measures, or suffer the consequences. Supply Master Thrawn, out. Takže jsme asi získali nějaké informace. Omlouvám se, že jsem tam lítal jak idiot. I found something. The rest of the killers are camped inside a ring of metal. Any idea what that means? Damn them. The ring of metal lies in the ruins of Devil's Grief. That ground is taboo. I will return to the matriarchs, beg them to make an exception. There's no time for that. Blood spilled calls for blood spilled. If the ground is cursed, then let our vengeance sanctify it. You blaspheme. Please, War Chief, break the taboo. Devil's Grief is a cursed place. But maybe Aloy's secret blessing can protect us. I'll send scouts ahead. Our force will assemble at the cliff above Red Echoes and launch our attack from there. Sounds like a plan. See you there. Takže udělali jsme kompletní quest, dostali jsme 1750, to je teda nic moc. Aloy, thank you. You might take that back when you see what I'm getting us into. Jo, takže dostali jsme nějaký i nový quest. Wow, to je na level 12, ale my máme level 9 jenom. To je trošičku pluser. Tady máme nějaké ty nové modifikace. To je něco proti ohni a to je co vůbec? Humans, blablabla. Nevím co to je, nebudem to zjišťovat. Podíváme se rychle na mapu. Ty král, tak to je... dámy a pánové, já si myslím, že bychom tam mohli doběhnout. No a uvidíme, kolik nám to zabere času tedy. Nic, jdeme na to, nemáme tady čas. Hop, jelej. Hacknem si nějakého toho robota. A jak se mám dostat jako tam nahoru? To chtělo by to nějakého toho robotického koně, vole, protože jsme jinak prdeli a než tam doběhnu, to bude týden, vole. Jinak, jak vidíte, nádherně nám tady vole, prší. Úplně luxusně a já jsem zase jako vždycky šel úplně na opačnou stranu, já jsem totální idiot. Já nevím, jestli to bude lepší, když se tady svezeme dolů a vezmeme to tamhle někam. No, asi jo. Takže jsme se, dámy a pánové, proběhli po okolí, nádherný, vole, a i s tím, jak prší, to je úžasné prostě. A my máme asi sjet tady někam dolů. Tak pojď, Aloy, jdem na to. Tak, zarazila hlavu mezi dva kůly. Tak, pozbíráme nějaké to, nějaké ty kytičky po cestě. Wow, já si myslím, že to je nějaký robot, kurva. Tak. No, ale pěšky je to docela na hovno, to je jako, dámy a pánové, pravda, protože já si myslím, že než tam doběhneme, tak to bude trvat. A je tady to jako dost na pozbírání, takže... Ale to 750 kroků nebo metrů, já nevím. Tak, tady nám přestalo chcát. Jinak, dámy a pánové, tahle hra se sama o sobě nahrává úplně jako snad nejlíp mi přijde, protože... já když jako mám se k něčemu takovou odhodlat nahrávání, tak někdo musí dokopat. Ne, že bych to začal sám od sebe nahrávat, ale prostě tahle hra se nahrává sama prostě úplně nádherně. Tak já bych si ale tady chytl nějakého toho robota, protože mě nebaví tady běhat jak lofas. Pojď.
To jsme asi nepozabíjeli my, že? Tak vezmeme to tady tím lesíkem. Životy se samozřejmě vždycky hodí. Jak ten lesík je úplně nádherný. WTF, co to tady kurva hoši je, vole? Zkusíme si jednoho chytnout, jestli to půjde. There's gotta be a way to override even these things. Jo, ta by hned utočila, vole. Tak, dámy a pánové, rozpadla se mu totálně prdel. No nic, já si myslím, že nebudeme teďka jako nějak vraždit. Děláme si když tak na to další díl, nějaký to lovení a takové to. Takové tyto věci. Tady si to můžeme uložit, takže to je skvělá zpráva. A ještě to je ale 600 metrů, ty vole. Já než tam doběhnu, to zase bude v týden v hajzlu, ale. Já bych docela rád ještě stihl udělat s váma jeden ten úkol nějaký. No uvidíme, no. Snad ještě stihneme nějaký ten úkol udělat, nebo si uděláme v příštím díle. To se ještě rozhodneme, co to tam, pane bože, máme, ty vole, to vypadá jak nějaký obrovský klišťák, ty vole. Dámy a pánové, zjistíme, co to tady je za roboty. Doufám, že to na tu dálku půjde. Aha, to je nějaký Fire Billow nebo něco takové, nebo Hostile Machine. Vypadá to hodně brutálně, ale já si myslím, že si s tím nebudeme nic ještě dneska začínat, protože máme fakt nízký level. Tady něco máme schovaného? Ne, nemáme. Tak. No počkat, ale my máme jedna druhou stranu, že jo? Jasně, super. To jsem si vždycky přál. No je docela na chuja, že on tady. Že, dámy a pánové, že bychom, to je asi, jo, to je jaký náš ochránce. Ty pičo, hoši, poprte se. WTF, tak to je hodně brutální. Dámy a pánové, máme takovou menší ochránku s sebou. Tak to je super, že si můžeme tady hacknout takovou potvoru. Tak, co toto tady máme? Takže dámy a pánové, jako já jsem je teda nějak zádným způsobem ojebal, objel jsem je. Ale kluci mě na hledají teďka, takže to není moc dobrý. Já bych si to asi tady uložil. Devil's grief. Foreboding sight, huh? Don't you ever wonder what it used to look like? Back when the old ones lived here. You're not like other Nora.
That's what they tell me. War Chief, our scouts found enemy camps in the ruins, guarding the approach to the Ring of Metal. Then we should hit those camps first. Make sure they stay quiet. Agreed. Wipe out the camps, and our enemies in the Ring of Metal won't see us coming. I'll take out the alarms. We'll send Braves to each camp to lie in wait. Which you start, they'll help finish. Takže dámy a pánové, máme tady ještě asi jeden úkol, máme vyčistit nějaké tři kempy. Ale já bych si to tady uložil pro dnešek. Počkej, nikam nechod ty krávo. No hoši, ona se nám teda vykecá. Já bych to teda dneska tady ukončil. Dámy a pánové, díky vám za zhlédnutí, už to dál znáte, komentuj, lajkuj, sdílej, anebo zanech odběr, já se s váma zatím loučím, mějte se pěkně, čau čau.